poslední na Oktoberfestu za 6 euro, atrakce Technopower Original. Za okamžik teda. Možná poslední, to uvidíme. Blíží se půl 12, kdyby to teoreticky tady mělo, myslím, že půl 12 končit. Podle provozní doby, co jsem koukal na internetu, tak uvidíme. Hleda půl 12 je o půlnoci, ale myslím, že půl 12 tam bylo napsáno. Takže to je okamžik. Schließt der Bügel, Achtung! Hey, schau mal da! Chico, da drüben! Da drüben! Erst die Chip abnehmen, wenn die Bügel zu sind. Thank you.
Co pak? Jde to do nohou. Jo, jo. Já to mám přímo na prsty. Ty křeče. Jo. A pak až to na to postavíš, ty vole. To bude žrádlo. Jede. Máme to v finále. Protáčky. To divně vrčí. Kurva. Jako asi to už bude hodně starý, že to tak takový zvuky má. Ty vole. Pravděpodobně naše poslední za na Oktoberfest. Uvidíme, jestli ještě na něco půjdeme, ale možná už nebudeme si a to uvidíme. Já necítím nohy. Slyš, my na venčí. Jo. Co říkal, jestli to budeš mít ty, nebo jestli to cítím jenom já? Těch prsty. On to trošku vypadá, že to bude asi po... Že to byla možná poslední, že to byla možná poslední jízda. Ty vole, teď jde tohle pod... Já jdu pro tašku, jo? Ale ono to fakt vypadá, že to byla asi poslední jízda. Jo, tak byla to úplně poslední jízda, tak na Pavru. Stihli jsme akorát úplně poslední. Že jsme to stihli. Ty vole, jen tak tak, ty vole. Úplně poslední jízda, tak to jsem ještě, ty vole, ale já úplně cítím, jak jsem si teď šlápl na tu nohu, úplně křečet, jak to štípe. Ale nebo já čipu na tohu, kdyby to náhodou zavřeli. No prostě tady vidíte, že to byla poslední jízda, tak no, takže... Dnes Oktoberfest skončí. Tak teše. Mějte se a zase u dalšího zahraničního speciálu. Ahoj.